Samsung s letošníma novinkama rozhodně neotálel a už v půlce ledna představil svoje klíčové produkty pro rok 2021. Nový sluchátka Galaxy Buds Pro jsme si ukázali v minulém videu. Pokud jste ho neviděli, odkaz máte tady nahoře. Teď se ale podíváme na nový smartfony. Vítám vás zpátky na kanále We Are Tech u novýho videa, ve kterém se podíváme na nový Samsung Galaxy S21 a S21+. Partnerem dnešního videa je společnost Mobil Pohotovost. Díky moc za podporu. Stejně jako v minulých letech jsme se dočkali představení dvou smartfonů, které jsou prakticky totožný a jejich hlavním rozdílem je velikost. Samsung ještě představil model Galaxy S21 Ultra, ten nejlepší a nejlíp vybavený. Na ten se podíváme v samostatném videu, který bude vycházet zítra, takže ho určitě nezmeškejte, dejte odběr kanálu White Rabbit Channel. Dneska se podíváme na tyhle dva levnější modely. Ale ještě než se k ním dostaneme, podívejte se na ty krabičky. Nepřijdou vám nějaký malý? A typujete správně, Samsung, podobně jako Apple nebo Xiaomi, přestal ke svým vlajkovým lodím dávat do balení nabíječku a sluchátka. Už tam najdete pouze USB-C kabel. A i tak jsou ty krabičky ještě dost velký. A tohle už jsou samotný telefony. Samsung Galaxy S21, ten menší, a S21+, ten větší. Proti loňské generaci S20 tady není moc zásadních změn, můžeme vidět hodně podobný směr, prakticky stejný telefon ve dvou různých velikostech, ale nějaký rozdíly tady přece jenom jsou. Na první pohled jste si určitě všimli novýho designu. Ne na přední straně, tam není moc co změnit, ale záda vypadají výrazně jinak, než jsme byli zvyklí. Nejvýraznějším prvkem je tady určitě velikánský modul fotoaparátu, který na sebe strhává veškerou pozornost. A za sebe můžu říct, že se mi docela líbí. Nemám s ním vůbec žádný problém. A naopak se mi hodně líbí, jak plynule a elegantně přechází do kovového rámečku. Skoro tak, že to na první pohled vypadá, jako by byl odlitej z jednoho kusu. Když se ale podíváte zblízka, tak krytka foťáků je od rámečku přece jenom oddělená. Ale stejně, vypadá to pěkně. Co se mi tady fakt hodně líbí, je matný provedení zad, který vypadá naprosto fantasticky. Ty telefony mají hrozně hezký finish, krásně působí v ruce a na výběr máte z několika zajímavých barev, ale za mě osobně tahle růžová na S21 a tahle fialová na plusku vypadají top. Ale pozor, je tady jeden důležitý rozdíl. Zatímco S21+ má skleněný záda s matnou úpravou, tak menší S21 má záda plastový. Je to víceméně stejný materiál, jako měla Note 20, což není a priori špatně. I tak je to velice příjemný materiál, nepůsobí lacině, má krásnou matnou úpravu a v ruce působí taky moc hezky, ale stejně, pořád je to plast. Na druhou stranu je tohle jeden z parametrů, díky kterému mohl Samsung u S21 trochu ušetřit a díky tomu je mnohem dostupnější než S21+. A těch rozdílů je tady ještě trošku víc. Plusko například podporuje technologii UVB, Ultra Wide Band, což je nová bezdrátová technologie, která umí určit nejenom směr, ale i vzdálenost nějakého zdroje signálu a využívá se pro lokalizaci například nějakých sledovacích přívěšků a podobně a taky má haptickou odezvu, takový to ťukání do rukou místo klasického vibračního motoru. Zatímco menší S21 nepodporuje UVB a místo haptické odezvy má klasický vibrační motůrek. Jsou to sice takové drobnosti, ale stejně jsem zvědavý, jestli během testování narazím ještě na nějaký další rozdíly mezi S21 a S21+. No a ten hlavní rozdíl, ten nejviditelnější, jsou samozřejmě rozměry. S21 je výrazně menší telefon, na dnešní dobu poměrně kompaktní, zatímco S21+, je prostě velký smartphone. Menší S21 má displej s úpříčkou 6,2 palců a rozlišení 2400 na 1080 pixelů, zatímco větší S21+, má displej 6,7 palců a paradoxně stejný rozlišení 2400 na 1080, takže trošku horší jemnost zobrazení než menší S21. V obou případech se ale jedná o displej Dynamic AMOLED, který má fantastický zobrazovací schopnosti. Má maximální jas až 1300 nitů, podporuje HDR-ko, má krásný barvy, skvělý pozor úhly a tak dále, je rovnej, není zaoblený, což je důležitý zmínit. Samsung evidentně nechává zaoblený displeje už jenom pro svoje nejvyšší modely, například Galaxy Note 20 Ultra má zaoblený displej, Note 20 rovnej. S21 Ultra má zaoblený displej, S21 a 21 Plus mají rovnej displej. Oba modely mají displej s obnovovací frekvencí až 120 Hz a to stůvko až je tam poměrně důležitý, protože si nemůžete napevno vynutit běh ve 120 Hz. Musíte zvolit buď to klasický
60 Hz režim, anebo tzv. Adaptivní režim, kde se telefon sám rozhoduje, jakou obnovovací frekvenci displeje použije podle toho, jaký obsah vám zrovna běží na displeji. Na druhou stranu je adaptivní režim určitě plus pro baterku, protože kdybyste jeli non-stop ve 120 Hz, tak to na výdrži určitě poznáte. Menší S21 má kapacitu akumulátoru 4000 mAh, větší S21 Plus 4800. To nejsou úplně špatný hodnoty, jsem zvědavý, jak telefony vydrží v reálném používání. Nechybí samozřejmě bezdrátový nabíjení, včetně reverzního. USB-Cčkem můžete nabíjet až 25 W, pomocí bezdrátový nabíječky až 15 W. A to jsou víceméně všechny klíčové rozdíly mezi S21 a S21+. Všechno ostatní už je tady stejný. Například skvělá konektivita. Nechybí Wi-Fi 6, nejnovější Bluetooth, všechny S21 nativně podporují 5G. Uvnitř samozřejmě běží operační systém Android ve verzi 11 s novou verzí grafické nástavby One UI 3.1. Tam má taky nějaký nový funkce, tomu se budeme věnovat až v samostatné recenzi, ale co mě zaujalo, je samotná hardwareová výbava nových S21. V případě S21 a S21+, nemáte moc široký výběr konfigurací. Je tady jenom jedna ramka, 8 GB a tím to hasne, což je stejný jako u loňských S20 a vnitřní paměť má 128 nebo 256 GB. Paradox tady ale chybí slot na paměťovou kartu, což je dost velká škoda, protože loňský S20 ho ještě měli. Přece jenom 256 GB není žádná závratná paměť a telefon, který dokáže nahrávat video v 8K rozlišení, ji dokáže zaplnit celkem rychle. Je to zkrátka škoda. Velikánská změna se ale týká chipsetu a na ten jsem hodně zvědavý. Sice je tady pořád rozdělený region, kdy v Americe mají Snapdragon 888 a v Evropě Exynos, ale je to nová generace Exynos 2100, která je postavená na 5-nanometrový technologii a podle prvních informací to vypadá na dost vyrovnaný souboj se Snapdragonem a v některých parametrech je Exynos dokonce i o něco lepší. Samsung slibuje nárůst výkonu o nějakých 30%. A co jsem zatím zkoušel různý benchmarky a podobně, tak ten nárůst výkonu je tam znát, vycházelo mi to mezi 15 a 20% a jsem hodně zvědavej, jak si nový Samsungy budou vést v reálném provozu s tímhle novým chipsetem. Loňská 990 docela dost pošramotila pověst Exynosu a já doufám, že Samsung se dal hodně záležet, aby 2100 tu pověst napravila. Co se týče fotoaparátů, tak je tady stejná kombinace, jako byla u S20. 3 fotoaparáty, 2x12 megapixelů, hlavní a širokouhlý fotoaparát a 64 megapixelový teleobjektiv s trojnásobným optickým zoomem. Tuhle kombinaci už známe, tady žádná velká změna není, ale zajímavější změny nastaly u softwaru. Samsung samozřejmě zapracoval na tom, aby ty telefony fotily ještě líp než minulý rok, ale co se mi hodně líbí, jsou změny v natáčení videa. Kromě toho, že S21 dokážou nahrávat video až v 8K rozlišení 24 snímků za sekundu, samozřejmě nechybí 4K 60 fps nebo slow motion až 960 snímků za sekundu v HD rozlišení, tak tady máme novou funkci režisér, kdy vidíte náhled ze všech fotoaparátů na jedné obrazovce a při nahrávání videa můžete v reálném čase přepínat mezi jednotlivýma pohledama. Je to takový gimmick, ne zdaleka každý tohle využije, ale já už jsem hodně zvědavý, až se budu moct vyzkoušet a jestli pro to najdu nějaký zajímavý využití, protože jako funkce se mi to zkrátka líbí. Celkově za to jsou novinky S21 a S21+, velice zajímavý update loňských S20. Není to žádná revoluce, spíš takový postupný vývoj, na který jsme zvyklí, ale líbí se mi, že ten telefon si bere něco z S20, ale něco i z řady Note 20. Design se tady podle mě fakt povedl. To matné zpracování zad je krásný. Už u Note 20 se mi líbilo mnohem víc než to lesklý provedení. Tady je to dotažený ještě dál s novýma barevnýma kombinacemi, které vypadají super. Je tady nový chipset Exynos 2100, na který jsem hodně zvědavej a zatím to vypadá dost nadějně a další spousta nových funkcí, vylepšení a tak podobně. Pokud se vám nový S21 líbí a brousíte si na ně zuby, tak se určitě podívejte na novou službu autorizovaného prodejce Mobil Pohotovost. Koupíš, prodáš, splácíš rozdíl. Je to asi nejvýhodnější způsob, jak přejít z vašeho stávajícího mobilu na nový S21. A když budete třeba přecházet z S20, tak nová S21 může být vaše už za 400 měsíčně. A ne, není to žádný leasing, ten telefon je normálně váš. Detaily najdete v popisku dole pod videem, tak tam určitě běžte podívat a napište mi, co si o té službě myslíte. S21 jdou do prodeje 29. ledna, ale předobjednávky už běžej teďkon. Menší S21 startuje na cenovce 22 500, asi 850 eur, a větší S21
21+, na cenovce 28 000 korun, asi 1050 eur. Ten rozdíl je poměrně velký a popravdě je u mě aktuálně favorit spíš menší S21. Odkazy máte taky v popisku pod videem a když stihnete před objednávky, tak navíc k telefonu dostanete ještě dárek. Sluchátka Samsung Galaxy Buds Live, který jsem taky testoval, pokud jste neviděli video, tak odkaz máte tady nahoře a taky sledovací přívěšek Samsung Smart Tag. Takže tohle byly novinky od Samsungu, Galaxy S21 a S21+. Napište mi určitě do komentáře, jak se vám tyhle novinky líbí, co na ně říkáte a já vám moc děkuju za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál Whiteerby Channel na tlačítku tady dole pro mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa, včetně videa o Galaxy S21 Ultra, který tady bude už zítra, tak ať ho nezmeškáte. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.